máme test šunkového salámu. Máme tu šunkový salám číslo 1, který obsahuje rovných 55% masa. Druhý šunkový salám obsahuje 80% vepřové kýty. Uděláme si tento malý test, který vyzkoušíme na naší Elišce. Dáme první šunkový salám, který obsahuje rovných 55% masa. Dáme do misky a uvidíme. Vypadá to, že obyčejný šunkový salám Elišce chutná. Tak. Teď vyzkoušíme druhý šunkový salám, který obsahuje 80% masa. Dáme do misky číslo 2 a budeme a uvidíme. Tak to vypadá, že naše kočka nepozná vůbec žádný rozdíl. Ale to já si vyberu tu šunku s 80% masa. Pro FTV Prima divácké zprávy Lenka Prášková.